Venkovní galerie před Czech Photo Center v Praze 13 hostí novou expozici. K vidění tu je několik desítek snímků 7. ročníku soutěže Czech Nature Photo. My tady na Butovicích spolupracujeme s Czech Press Photo, které tady má centrálu, a pořídili jsme takové výstavní panely, které jsou v tom venkovním prostoru, a pravidelně se zde pořádají pod záštitou Czech Press Photo výstavy. Zkvalitňují, zlepšují ten veřejný prostor, slouží lidem, kteří jdou do práce nebo jdou z práce od metra, můžou se zastavit, podívat se na výstavu, zároveň a třeba ani nemusí, ale určitě je to nakopne ráno k pozitivnějším myšlenkám, než když jdou v nějakém ošklivém prostředí. Teď tady probíhá výstava Czech Nature Photo, kde určitě stojí za pozvání každého, kdo by se chtěl přijít podívat, aby se mrknul na ty fotky, protože jsou opravdu nádherné. Výstava bude na Korzu v Nových Butovicích k vidění až do 3. září. Nová expozice ale není jedinou novinkou na tomto prostranství. Je dobré stále něco obnovovat, ozvlášňovat, takže teď tady máme za mnou takovouhle krásnou včelku. Myslím si, že ten betonový prostor, který tady byl, to rozhodně oživí, ozvláštní. Takovéto umění určitě patří do sídliště, nejsou to takové ty čmáranice, malůvky, které někdo nahodile udělá, ale určitě je to něco, co má jakousi uměleckou hodnotu a má smysl. Takže tohle území skutečně doznalo velkých změn. Původně tady byla nevzhledná polorozpadlá budova původního obchodního centra, které zde mělo vyrůst, ale povedlo se po letech tady udělat skutečně, myslím si, něco hezkého, a že se určitě nemáme za co stydět. Proměnou prošlo Korzo před 4 lety. Vedení Prahy 13 plánuje toto prostranství i nadále zvelebovat tak, aby sloužilo k setkávání a zároveň bylo příjemné pro lidi, kteří tudy prochází. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.